Tak vítám všechny čtyřky. Krásný večer, krásný den. Koukneme se na všeobecné energie v únoru. Na práci, na lásku, na vztahy. Uvidíme. Ještě nás čeká celý únor. Sice točím trošku se skluzem tentokrát, ale snad mi to odpustíte. Tak a už mi to tady lítá. Tak, a co tu máte? Na spodku šestka pentaklů, což je úplně nádherná karta. Vy vyrovnáváte braní a dávání. Ať už v práci, ať už ve vztazích, prostě celkově v životě. Jo? Uvědomili jste si, že je třeba prostě rovnováha, že to je nejdůležitější rovnováha a že prostě je třeba, aby v rovnováze bylo dávání a braní. Tak. Dál tu mám otočeného poustevníka, páže pohárů a otočenou věž. Jak byla? Takhle. Jo, takže vy už tady krásně vylézáte z toho poustevníka, vy už jste to světlo svoje vnitřní našli, našli jste tu rovnováhu a vylézáte z té své ulity. Jo, z toho poustevníka, z toho osamocení. Tady s tou věží, věž nám vždycky signalizuje, že něco padá, ale vždycky padá něco prostě, co nemá pevné základy. Ale tím, že já ji mám naopak, tak mi přijde, že vy v podstatě něco, co by mělo spadnout, zachráníte. A zachráníte to tak, že máte v podstatě tady to své srdce na dlaně, že jdete s tím pohárem těch citů do světa. Jo. Prostě nádhera. A tady máte i rybičku, jo. Když vidíte, on tady má v tom poháru rybičku. Takže mi přijde tady vyloženě, na mě teďko dýchá, říká mi to, běhá mi to tady, že si máte i něco přát a to přání se vám splní. Tak, kouknu se na práci. Tak, v pracovní oblasti. Na spodku balíčku máte smrt, tedy velká transformace. Něco starého se ukončuje, aby mohlo vzniknout nové. Rozhodně se toho nebojte, bylo to třeba. Tak, pak kde máte? Všechny karty mi vyšly otočené, tedy tam to bude trošku blokované v té pracovní oblasti. Máte tu páže pentaklů, šestka holí otočená a trojka pentaklů otočená. No, tady mi to jde, že vy v podstatě vám tam a hodně mi to tady souvisí s tou transformací, jo. Hodně mi to souvisí s tím, protože vy vlastně tady jste měli nějakou možnost v té práci něčeho dosáhnout. Něco prostě, nějaká nabídka vám tam přišla, ale asi v podstatě nebude využita, nebo vy ji nevyužijete. A i ta spolupráce tady bude zasekaná a ten počet vítězství, kterého byste mohli dosáhnout v té pracovní oblasti taky, jo. Takže tady vás asi v té pracovní oblasti na únor moc jako nepotěším, ale nebuďte z toho smutní, jo. Ono vždycky všechno zlé je k něčemu dobré a tam opravdu je třeba, aby tam ta velká transformace proběhla, jo. Tak, kouknu se na vztahy. No a tady pak pod tou smrtí, že spodku máte trojku holí a co to je? Král poháru, jo? Takže ono potom se to tam rozběhne po té transformaci v té pracovní oblasti ve váš prospěch. Tak.
tahová oblast. Takže mi to tady hlítá, tyhle chtěli ven. No ale jak se vám tady nebude dařit v práci, nebo v té pracovní oblasti, v podnikání a tak dále, tak to máte úplně nádherný vztahový karty. Na spodku. Trojka poháru, to znamená společnost, společenské události, prostě vztahové, prostě bude vám dobře mezi těma svýma lidma, mezi lidma, který jsou na stejné vlně jako vy. Jo. Tak kde máte? Eso poháru, blázna a svět. Jo, takže úplně nádherný karty, naplněný citem, jo. Novej začátek, dokonce dvakrát tu máte nový začátek. A svět, jo, to znamená, nějaký starý cyklus se ukončil, začíná nový cyklus, vy prostě vyexpandujete do světa, jo. Vy rozletíte se tady, jak máte toho orla, rozletíte se v tom vztahu, prostě v té lásce. A máte tu ty nový začátky, jo. Máte tady toho blážna, máte toto eso poháru, jo. To je úplně nádhera. To opravdu první skupinka, která to má takhle krásně. Tak. Bytost živu země, vděčně přijímám hojnost, kterou mě obdarovává matka země. A ze spodu pak mám oslava života. Jo, to je přesně ono. Oslavuji každý den tím, že ctím a velebím veškerý život na zemi. Oslava života, oslava lásky. Tam to je. Tak. Tak to máte. Kdo nevěří v úspěch, nemůže být úspěšný. Což mi tady jde krásně do té pracovní oblasti. Jo, vy tam opravdu musíte projít nějakou transformací, abyste si uvědomili, co opravdu chcete. A uvěřili jste v to, že můžete být úspěšní v té práci. Tak, zůstaly mi dvě v ruce. Žijí ve štědrém vesmíru a je v pořádku požádat o pomoc. Máte-li strach, že něco sami nezvládnete, možná to znamená, že nemusíte. Přestanete-li se snažit zvládat vše sami, objeví se pomoc. Jo, tedy je v pořádku požádat o pomoc. A tady mám žijí ve štědrém vesmíru. Všimejte si toho, jak se váš život naplňuje hojností a stále vás příjemně překvapuje, tak nechte se příjemně překvapit. Ještě jsem zapomněla tady na ty kartičky. A zasloužíte si lásku. A vám tady ta láska přijde. Opravdu, jsou tu nový začátky. Tak, a ze spodu pak máte peníze a kariéra. Finanční otázky jsou v tuto chvíli jedním z důležitých faktorů ve vašem životě. I milostném, jo, takže to je přesně ono, co jsem tady říkala. Tam prostě musí dojít nějaké ty transformace v té pracovní oblasti, aby vy jste si uvědomili, že máte věřit v ten svůj úspěch, že můžete být úspěšní, že budete úspěšní prostě. Proč byste nebyli, když je vesmír prostě štědrý a hojnost je tady pro všechny. Jo, jde o to si to jenom uvědomit. Tak, ještě se podívám na andělské rady. Mi to tady skáče. Hop, tato vyskočila. A tady ty dvě. Tak. No, na spodku mám než vykřičníkem, jo. To je, že se mi to jde tady do té pracovní oblasti, jo. Nesnažte se to tam nějakým způsobem kontrolovat, korigovat. Já nevím, co, prostě nejděte hlavou proti zdi, jo. Tím byste si akorát ublížili. Tak. Mám tu. Odpoutejte se. Do několika měsíců, velké šťastné změny a poslouchejte svou intuici, jo?
Tak, ještě takhle podívejte na ty kartičky, velké šťastné změny. Takže moc pěkné, užijte si nejkratší měsíc v roce a uvidíme se zase u nějakého videa. Naschledanou.